Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Můžu je nakrmit? Můžu má nakrmit? Hej, tepecka! Čiž ty ani jak za mnou jdou? Tak ne. What? To co? Oni takhle má žerou prostě ten bambus, jo. Ježiš, jak si dokáže sednout li tepecka? Ty to... Čus, já jsem Joši Vlíka a dneska tady Joši Vlíko z Minecraftu a dneska se společně podíváme na mapu, která se jmenuje Catastrophic Pandemium, což je v podstatě mapa, ve který budeme zachraňovat pandy. Ano, jak už momentálně i slyšíte ty slovo pandy, tak tahle ta verze, tahle ta mapa je na nejnovější verzi 1.14, což je prostě naprostá pecka, lidi. A by the way, pokud si tuhle tu hru chcete zahrát, pokud si tuhle tu mapu chcete zahrát, tak je to momentálně free na Microsoft Windows 10 edici. Minecraftový. Takže určitě, pokud jako si chcete jenom připojit se do toho a máte tam momentálně free verzi tyhletý mapy, což je prostě pecka, si myslím. Takže jo, dneska se vrhneme do té mapy. O co v podstatě v té mapě jde? Jde o to, že v podstatě my musíme najít, myslím, že 8 ztracených pand, který se ztratili po celý mapě. My je musíme prostě totálně najít a zachránit je. Jsem celkem na to zvědavý, jako jak je zachráníme. Hlavně já jsem ještě poprvé pandy v Minecraftu neviděl. Jako viděl jsem je na nějakých videích a podobně, ale neviděl jsem jako v reálu, jako co jsem jako se s nimi jako by takhle ještě nesetkal jako v Minecraftu, takže jsem na ně hodně zvědavý a jako uvidíme, jak to dopadne. Co jsem taky ještě koukal, tak tam prý budou nějaký kočky, takže ty si můžeme dokonce i ochočit nebo cože to a no uvidíme, jak to dopadne. Lidi, jdeme se do toho vrhnout. Pokud tam bude rejko, líbejte se hodit like, když tady bude třeba 800 likeů, bude to super. A jdem na to, ty kráso, hele. Tady bude, ještě vidíte, že momentálně mám na sobě ještě ten vánoční obleček, takže je to docela jako, no, teďko ještě momentálně máme u nás Vánoce, no teďko co to natáčím, tak jsou ještě Vánoce, ale no, za chvíličku už ani nebudou. A to jedno, tady nevím poprvé, jak to ani zapnout, takže možná tady zapnem tlačítko, taky ne, check out other games, to nechcem, třeba něco zatím, a mám jít nahoru, aha. Loaf, Sniffles, Baby, Chicken, Mahogany, Rascal, Belikose. To jsou evidentně všechny ty pandy. Nebo to jsou ty kočky? Ne, jsou to pandy. Fish and Bamboo Supply. Bambus, oh nice. A máme tady dokonce právě i tyhle ty rybičky. Takže já mám takový dojem, že asi ty pandy chytneme právě na ten bambus. Ale uvidíme ještě, jak to dopadne. Nicméně máme tady nějakýho zookeepera. Koukám, že je teda momentálně noc. Ale oni za mnou jdou ty pandy. To je top. Můžu je nakrmit? Můžu má nakrmit? Hej, tepecka. Čiž ty ani jak za mnou jdou? Tak ne. What? To co? Oni takhle má žerou prostě ten bambus, jo. Ježiš, jak si dokáže sednout li tepecka? To je top. Ježiš Maria, to je fakt super, to jak koukaj. OK, takže mám teď nějakýho zookeepera. Zookeeper? Woot. The park is closed for the winter, but we're excited about our new pandas. That's your job. Taking care of them. Don't worry, they're just pandas. They don't do much. Aren't they just the cutest? We call this one Loaf. This playful pal is Rascal. And that Sniffles over there. Watch out for Bellicose. She can be tricky to get along with. That scaredy panda is Chicken. She's very shy. Our brown panda is Mahogany. And the little guy is Baby. Well, if you ever need the pandas to do anything, remember to guide them with some bamboo in your hand. They'll follow you for miles with that stuff. Oh yeah, and the treehouse is your living quarters for the winter. I'll meet you bright and early for your first day of work. Okay. Oh, one last thing. If you see any stray cats, make sure to feed them. They could always use some love during the winter time.
Zajímavý. Ty krása, teďko tady momentálně mám tady popisoval všechny ty pandy, co tady momentálně máme. Tady momentálně tady to teda evidentně asi nějaká zoo, ve který, do který já jsem momentálně přišel, že tady momentálně budu asi pracovat. Nicméně máme tady tyhle ty pandy, ale čiž to mám, ona má, má rýmu. Má, proto se jmenuje Sniffles, že furt jako kejchá a smrká, takže a co jste možná i předtím mohli vidět, tak ono jakoby vodní šila taková jakoby, jak to říct, bublina prostě. A mám dojem, že tady tohleto je sice slizová koule, ale teďko kejchla. A to je právě podle mě zní tady tahleta koule, protože i tamhle je další, víte, že to jde za ní prostě. No prostě kejchá a smrká a všechno možný, ale já jsem si hravý na toho Mahagonyho, že je prej hnědá panda. Vole, fakt hnědá, to je topka, a tadyhle ten raskal furt dělá ty kotrmelce, to je totálně šílený. A baby, malinkatá panda, topka, ty krásy, to je fakt super. Dobře, my máme jít momentálně nahoru, z toho důvodu, že momentálně nahoře máme prej nějaký, jak to říct, nějaký ten, naše ubytování, takže bychom se tady prej měli nějak ubytovat a jít si vyspat. Dobře. Máme hezky spát, pecka. Je, čičinka. The pandas, where are the pandas? They must have all wandered off. It looks like the whole zoo had a blackout last night. And all the mobs have escaped. Oh boy, this is bad. Really bad. Yes, we just need to find them. No, don't panic. They have to be somewhere in the park. Start your search by speaking to the zookeepers in the other areas and see if they know anything. Watch out though. Who knows what else might have escaped during the blackout? Okay, takže evidentně asi prej vypadl proud, co jsem říkal, prej blackout, což je vyhození proudu. A prej, že teda všechny zvířata utekly, což je pěkně totálně na prd. Tady máme in case of pandemonium, press button. Je, my jsme získali armor, pecka. No, nicméně my musíme teda jít teda po celém parku, musíme momentálně hledat všechny ty naše pandíky. A máme to teda hledat úplně všude, takže máme se ještě tak ptát i nějakých jiných cápků, když tak, aby jsme je našli. No a bude to docela zajímavý, si myslím. OK, tree top walkway, takže půjdeme tudy. Teď koukám, že máme teda nějaký další medvídky, lamy tady máme, ty kráso, ale... A mě taky zajímalo, ty kráso, jak jako já mám dostat zpátky ty pandy, víte co? Že v podstatě by mě jako zajímalo, jak je dostaneme jako domů. Jako že jim dám prostě bambus a čau. Hele, čuž na to, to je docela dost velký komplex, abych se přiznal, ty kráso. Hodně velký komplex to je. No dobře, tady máme teda tree top walkway, což je teda jedna z těch částí. A jdeme se schválně kouknout sem, tady by teda měl být nějaký ten zookeeper, který by nám měl teda mohl možná říct víc, tady máme nějaký další kočku, počkej, dám taky napapat. Žádný teda zookeeper tady momentálně teďko není, takže já ho musím nejdřív jakože najít, no, jako to bude ještě zajímavý. Ty kráso, hej, tady jsou dokonce i zombíci, to není jakože moc dobrý, abych se přiznal, hej. Tohle to se mi přestává líbit s těma zombíka, proč tady jsou sakra zombíci? Měl bych si někde sebrat nějaký armor, ne možná, tam na začátku my jsme armor jakože získali, ale třeba žádný jakože zbraně, to jsme jako nedostali, to je jako, to je fakt, dobrý, to je fakt jako naprtno. OK, zatím jsem teda, abych se přiznal, žádnou pandu nenašel, ani žádnýho zookeepera, tady máme Iceberg Island, to je taky teda evidentně asi nějaká další zóna, takže bych se možná kouknul tady do této zóny. Možná bych se tam mohl jít kouknout, tady je ta modrá zóna, že OK, možná by tady něco mohlo být. I nějaká pandička, neříkněme, že je nahoře ta panda, ty kráso. Protože jestli bude nahoře ta panda, tak mi asi jebne, protože já se tam nedostanu, já neumím parkour, boha. Počkej, co tam je? To je kočka, dobrý, je to v pohodě, já už jsem se lehl, že tam fakt jako něco je, že tam opravdu bude panda do háje. To se jako, to by se mi fakt moc jako nelíbilo. Co máme tady? Tady máme teda taky nějakou budovu, která, no, jako je tady jako dost koček, která bych se přiznal. Který teda jako nechápu, proč tady v podstatě jsou, ale nevadí, jdeme teda do toho icebergu. Hele, zookeeper je tady momentálně nějaký, takže by nám mohl říct nějaký info, třeba... Rascal snuck out on the iceberg to play with the polar bears. And to make matters worse, the power outage has blocked our main access to the island. Can you climb up the scaffolding to get onto the roof and restart the power grid? Jo. Já mám momentálně někam vylézt.
abych tady po těch raskalech. Máme momentálně vylézt právě nahoru, z toho důvodu, že momentálně tady jakoby se... jak to říct, no vypadl, jak vypadl proud, tak si to celý zaseklo a prostě musíme nějak vylézt nahoru, takže tadyhle ta věcička, to je v podstatě taky nový blok, aby, pokud ho neznáte, je to nový blok, který přidali právě, jmenuje se to Raskal a je to v podstatě taková věc, po které vlastně můžete lézt nahoru. Ježiš, má tam další ten husk, a to je ten underwater, který to je vlastně v podstatě ten utopený, že jo? Mě by mě zajímalo, musím asi tamhle, co? To není moc jakože dobrý, je to tady... Do háje běžte, jako já nemám furt žádný meče, nemám žádný meč, běžte do hajzlu. Jak tu mám sakra aktivovat, když nemám žádný meč, ale tady můžu nahoru, pojď. Vylez sem, zavři, pecka. Tak, jsme teda nahoře. Tady můžeme vylézt ještě vejš po tom a tom. Aby se přiznal docela zajímavý, jakože blok. Protože já nevím, jako k čemu bych to jako reálně jako přirovnal, jako v reálu. Hele, tady máme teda tohleto. Generátor je teda znova nahozený a dveře se nám momentálně otevřely, takže my můžeme hezky spadnout dolů a můžeme tam teda zajít za tím naším kamarádem Raskalem. Počkejte, že nemenuje se to Raskal? Hej, tak teď jsem docela jakože zmatený. Já vám tady celou dobu říkám, že tady ta věcička, nový blok se jmenuje Raskal, ale on se tak nemenuje. WTF, Raskal se jmenuje právě ten, ta panda. Tak za to se omlouvám, lidi. Za to se fakt omlouvám. To jsem trošičku nevychytal, takže za to se fakt omlouvám. Hele, Fish and Bamboo Supply. Nazdar, Raskali! Ahoj! Můžu tě... Jak tě mám jakoby odsud odtáhnout? By mě celkem jako zajímalo. Totálně jako, možná za tím zookeeperem? Možná bych tě mohl odtáhnout, nebo... Co tady v podstatě tady máme v této česce? No jenom bambusy. To je pěkně naprdhej. Bych nejradši jako očekával, nebo chtěl to, že bych třeba jakoby pandička šla za mnou. Vám nemůžu, ale tam je momentálně to, ale tam je sekla, tak já musím asi momentálně tady, já musím z druhé strany, tak pojď Raskale, tady mám, ale medvědi nejsou moc dobrý, tohle to není moc dobrý, pando pojď dělej, musím tě odsud dostat do háje, pando, makej, hele jeden medvěd už mě nechal. Možná mě nechá i ten druhý, když odejdu. Dobrý, Raskal je furt za mnou, pecka. Tak ježiš, no a zrovna tady jsou další. Wow, to je fakt taková jakože challenge, nebo já jako nevím, ale samozřejmě já ty zvířata zabíjet nechci, že jo? Já ani nemám čím, boha. Protože mi nic nedali, žádný meč mi nedali, boha. Tak jo, pojď Raskale, pojď v klídku. Pojď, tady mám bambus. Za bambusem jak jde, prostě to je top. To je prostě top. Pojď sem, no, dělej, makej. Dejdou se další medvědy, bože, bože. Pojď Raskale. Nevšímej si medvědů, nevšímej si jich, pojď za mnou, honem. Dám ti bambus za to. A já akorát nevím, jestli toho Raskala teda, já bych doufám v to, že stačí toho Raskala akorát odtáhnout jakoby směrem právě k tomu veterináři, nebo tomu zookeeperovi. Protože jestli to tak nebude, tak to bude pěkně na prd jako. Pojď. No pojď, Raskale, dělej, pojď. Jako já ho nechci otahovat fakt až jako na začátek, to fakt jako sorry ne. Možná, prosím, pojď, ještě kousek. Raskal just wants to play, but oh boy does he get himself into trouble. I can take him back to the jungle safari. Bye bye. Pecka, lidi, máme ho, zachránili jsme Raskala a ano, byl to teda jenom o tom, že v podstatě museli jsme ho vytáhnout tady odsud od těch medvědů a tím se jako zachránil, což je fakt pecka, ok, takže teda Iceberg Cave, nebo jak se to jmenovalo, Iceberg Island, máme za sebou, teďko tady máme teda Tree Top Walkway nebo Cactus Valley, jak jsme byli u toho Tree Topu, tak já jsem to tam nemohl najít, já jsem tam nemohl najít žádnou, žádnýho toho, cápka, který by se tam o to staral, tak v tom případě na ten Tree Top teď momentálně kašlem, ten dáme až potom, tady teď momentálně půjdeme, koukám, teď jsou nějaký dvě zóny, tady je Hostile Horror a Cactus Valley, půjdeme na Cactus Valley, protože ten je blíž a zkusíme, já tady už slyším ty krásy. Ježišmá, tady bude Sniffles. Maybe he thinks the warmth would help with his cold. I don't know how you'll find him in such a large place, especially with all those husks wandering around now. Oh yeah, follow the slimes and sneezes. OK lidi, já se jenom chci kouknout. Mě by zajímalo, tady je ten další.
Vážně je tady momentálně? Ne, to jen takhle se obchází dál, takže tady tudy vůbec. Dobře, my musíme momentálně najít teďko Snifflese a najdeme Snifflese tím, že v podstatě tady budeme obcházet právě tyhle ty, budeme následovat ty slime boly, který on v podstatě roní právě z toho nosu, jak on furt momentálně smrká, kejchá, prská, tak tohoto prostě značí to, že on šel momentálně tady tou cestou, takže prostě jdeme za ním, hej. Prostě hej, a to je prostě super, jak to je vymyšlený, ne? Prostě, že musíte zachránit 8 pant a musíte je najít podle určitých věcí, takhle. Hele, this is a bow, it can shoot wooden buttons. OK, vezmem si ho. A máme tady nějaký šípy, aspoň si teda můžeme konečně bránit, pecka. Hele, já momentálně budu muset to tady toto aktivovat nejspíš. To bude ještě zajímavý. Lidi, já se nedokážu trefit, vážně. Dobré. Pojď sem, dělaj, šup. Pecka a je to tam. Dobrý, dostaneme se dál. Tady nevím, jestli mám jít. Tamhle dole je Snifflese. Snifflese, ty ses tam, boha, on se tam jaksi někam nějak blbě dostal. No, tak to je pěkně na prd. Počkat, co to tady máme? Že můžeme vytvořit slime? Oh, aha, lidi, my jsme sebrali dostatek těch slime bolů. My vytvoříme teďko slime blok, který momentálně dáme pod Snifflese. Čus! Snifflese, pojď sem. Pojď tatínkovi. No pojď sem! Potoč se. Já potřebuji, aby se otočil ten... bože můj, nebo musíme ho tam nějak natlačit, tak. Vlezeš nahoru, prosím? Pecka, je nahoře! Tak, já vlezu taky nahoru a Snifflese, pojď za mnou, no pojď za mnou. Hele, on už je tady zookeeper. On se asi po něj postará. Tak pojď. Looks like the two of you had quite the adventure. I'll take Snifflese back to the jungle safari. Pecka. Oh bože, lidi, mě se ta mapa hrozně líbí, je to přijde hrozně top, ty kráso. OK, vlezeme teda do vozejku a jedeme teda dál, uvidíme, kam se teda momentálně teďko dostaneme, možná to je jenom taková zkratka, ale no, asi to je fakt zkratka, jenom takováhle. Ale mě se ta mapa strašně líbí, jak prostě zachraňujeme tady takhle tyhle ty pandíky, to je pecka hrozná. OK, další je teda Hostile Horrors. Have you seen all them terrifying monsters? OK, takže prej se ten zookeeper bojí jít dovnitř. Z toho důvodu, že tady momentálně jsou hrozný příšery. I když teda jako moc hrozný, teda jakože nejsou zombíci a všechno možný. Tady máme teda, koukám, že nějaký Diamond Sword. Tak si vezmeme Diamond Sword. A máme tady Bellicose, který teda bohužel, no, jak to říct, no, prostě on se tady taky jak ztratil, takže my ho musíme teďko dotáhnout tamhle ven, i když si myslím, že teďko tady momentálně se teďko to zničí, no, jako kdybych to neříkal. Tak jo, jdeme momentálně tady zabíjet ty monstra, no monstra, prostě všechny tyhle ty, co tady na nás budou útočit, pojď sem, pecka. Zombíci momentálně jdou po mně taky. Ještě jeden mrtvej bude. Tak, pecka. Je, já musím rychle se dostat odsud. Dobrý, já se začínám hořet tady, ty krásy, to není moc dobrý. Tak, pojď. Zničí, ještě jeden. Tak, a tady máme ještě nějaký ty, mám tady skeletony, tak ty taky zničíme. Pecka, creeper, nazdar. Top, je to v pohodě. Ty vypadni. Tak, ty taky zhebneš. Musíme zachránit pandíka, ne vás tady monstra, tyjo. Pecka. Tak máme to, Bellicose, za mnou pojď, pochu, dostaneš bambus. A bože, to mě baví lidi, já bych mohl být fakt ochranář, ne? Neříkejte, že ne, prostě, fakt jako, tohle se mi líbí, ty kráso. Hele, vyjdeme ven a, hej, pojď sem, dělej, ke mně pojď. Na, tady máš bambus sice, ale ty pojď za mnou. A bože, můj chudák. Tak, dobrý, to by bylo. I should have known it was Bellicose who went running in there. She's not afraid of anything, big goof. I'll take you back to the jungle safari. So wish me luck. Prej, že Bellicose se nebojí ničeho, takže se prej ani nedíví tomu, že tam momentálně takhle byl. No nevadí, momentálně já jdu teda najít asi nějakou další trasu a uvidíme, kam se vůbec teďko dostaneme, protože já vůbec teďko nevím, kam mám jít. A až já to tak tady koukám, momentálně tady mám před sebou nějaký temple, který se prej otevře, jakmile momentálně najdeme všechny pandy.
To je docela zajímavý. A zároveň, lidi, omlouvám se, spletl jsem se, není jich tady 8, ale jich tady 6. 2, 4, 6 ostrovů nebo různých částí a zároveň jsem se i koukal, jako jestli opravdu tak je, ale je jich tady opravdu 6, jenom těch pand. Takže my jsme zachránili momentálně teďko 3, ještě nám zbývají momentálně další 3, což si myslím, že nebude zas tak těžký. Budeme to mít podle mě snad za chvilku. Teď koukám kaktus voli, tam jsme byli. Creepy Cavern, stejně musíme momentálně teďko jít, takže máme tady Moody Marsh a tam je ten Creepy. Takže Moody Marsh, uvidíme co to bude. Co tady máme? The storm seems to be stuck on a never-ending loop. The blackout last night must have fried the circuit. All that thunder seems to be scaring one of the lost pandas. Maybe you could find the control room and turn it off. Watch out though. The slimes got everywhere last night and are being a real nuisance. Jo, dobře. Takže on se evidentně prej bojí právě té bouřky, která momentálně tady takhle je. Jmenuje se Chicken, proto se bojí. To je chudák. No dobře, ale tím pádem my to musíme udělat jednoduše. My musíme momentálně prej vypnout nějakou věc, teďko si mě teďko nevím, aby se přiznal co, takže to někde bude. Tam je zookeeper další. Ale musíme zjistit, co máme, poprvé tady něco máme vypnout, já teďko to musím akorát zjistit, dej dále. Tady jsou další zombíci, všechno možný, ty kráso, co máme tady z té druhé strany. Co máme něco vevnitř? Tady další čičinka, to nechcem. Tak já půjdu asi ven, půjdeme za těma zookeeperama, jo? No za tím zookeeperem jedným. A prej tady jsou všude teda slimeové, říkal momentálně ten cápek, takže si máme dávat prej pozor. I když teda ty slimeové jsou podle mě úplně v klidu, ale nechci nic říkat, no okej. Okay. Oh, hello. I don't get many visitors. You're the new zookeeper? I live out here on the Moody Marsh and look after the slimes. Oh, you probably need to turn off that thunderstorm. That's easy, Dum Dum. Just go to the place where lightning strikes twice. Duh. Aha. Okay. Prej momentálně má... Jo, tamhle to je. No, my momentálně máme najít teda jako kam máme jít, ale momentálně on mi teďko řekl, že mám jít momentálně na místo, kde blesky vždycky udeří dvakrát. Což je momentálně tady. Čučte na to. Začínám zase hořet do háje. Hele, co to tady máme? Tady prý máme, chceme jako vypnout právě nějak tu bouřku, takže to možná vypneme tady tím Thunderstorm, hele, off. Pecka, máme to vyplý, tím pádem panda už by se neměla teda bát, což snad bude v pohodě. Hej, to je to hustý, že najednou prostě tady nemáte žádnou bouřku, nic, ty kráso. Kdo by to byl čekal? Dobrý, necháme slimama. Nebudeme se s nima zabývat, protože jako, kdo by se chtěl zabývat slimama, ty kráso. A musíme jít zachránit pandu. Panda bude, hlavně abych mohl vylézt, že jo. Panda je tady někde, že jo. Tady je Chicken, jo, tady ho máme, Chickena. Jo, ale jak já se mám momentálně dostat jako tam za ním, boha. To by mě jako docela zajímalo, já jsem jako by momentálně byl někde tady. Já se nemůžu k němu dostat. To mi sakra vysvětlete, jak se mám dostat k tomu pandovi? Jak se k němu dostanem? Jo, já možná tady od toho zookeepera, možná můžu vylézt nahoru? Jo, tady můžeme vylézt. Tady teďku ty slimy dáme do háje. Nazdar hoši. Kašlu na vás, prostě já vás tady jenom nechám. A nebudem to řešit. Ha, tady je Chicken, nazdar! Tak pojď kam, jako kde? Co to je? Co to je? Tejna, vem si bambus, aby si neříkal. Jak jenom má DVTF, co? To je to normální, lidi? Napište mi do komentářů, jestli tohle je normální chůze u pand, protože by mě to fakt jako zajímalo. To mě nepřijde jako normální, boha. Jako, nevím no, nevím, hele, tady zookeeper, máš tady další slepici. Tak co bude? Chicken's all calm now. I'll take her back to the jungle safari and get her some cake. OK, dobré, takže prý dá nějaký dortík. Proč ne? A dejme tady do další, Creepy Caverns. Jo, další zóna, takže se radši vezmu diamantový meč, dobře, jdeme dál. Jsem zvědavý, jestli ho tady najdeme, teda dalšího. Help! Help! A to by ten malej. A little baby panda crawled through the gap. There's no way we'll be able to follow him. There must be another way. Aha. Dobře. On je tak malej, že vlezl tady do té djoury.
a prostě my tam nemůžeme vejít, jo, protože my jsme hrozně velký na to, jo. Takže my musíme jít momentálně tady tudy a musíme ho tady někde najít, musíme doufat v to, že ho tady někde najdem, protože pokud se nám to nepodaří, tak to je pěkně v hajzlu. Baby? Halo? Baby, nechceš jít za náma? On je tamhle, ale čem ty na něj, takový čuťuňuňu boha, no tak dobře no, tak já musím asi jít tady tudy, protože tohoto jako je pěkně na prd. Hele, tady přeskočíme lávu a já budu muset vyskákat tady nahoru, hold, crunch to climb downs, ok, můžeme jít dolů. Wow, takhle můžeme jít dolů, to je zajímavý ty kráso. A můžete mi říct, proč mám tady tak, aha, to bude nějaká horská dráha ty kráso. Iron ore, aha, mám jako poslat to TNTčko? Jako vážně? Tu mám jenom poslat TNTčko a to je všechno? Tak jo no, tak teda poslali jsme TNTčko a já jsem jo, já si vím co. Já v podstatě jsem poslal TNTčko a teďko momentálně se mi tam vytvoří nějaká džoura právě v té stěně, aby právě baby mohl utéct, že jo? Teda já v to aspoň doufám. A ono to tam jakoby vybouchne, ne? Tady, vidíte? Tady tomu to vybouchne, akorát momentálně musíme ještě počkat, než momentálně to sem nějak jako dojede. Asi. A musím hlavně doufat v to, že to bude opravdu fungovat. Protože pokud to fungovat nebude, tak to bude pěkně v řiti. Hele, hele, že by se už to tam do nějak dotáhnul, mě to tady momentálně se akorát zaseklo. Aha, dobře, zombíka. Tady zabijeme, pecka. Pecka, hele, je tady, je to tady, takže lidi, jdu to tam dát, a, teďka jen doufám, že ho to nezabije. Oh, pojď za mnou, rychle, pojď baby, ty kráso, a mi se líbí, bude taková banka, ta pantička, ty kráso, fakt hrozně dost dobrý. Tak, pojď, no pojď, dostaneme tě odsud, to je hrozný, že se takhle prostě úplně tady jen takhle prostě nějak někam zašla a prostě hej, je to potom v řiti, no. A už je tady, no jo, hele, pecka. Found him. Come on, little guy. I'll take you back to the jungle safari. Pecka. Tak jo, on ho tam teda momentálně odnes a co máme sakra tady? To by mě sakra jako docela zajímalo. No ale nicméně, my už teďko potřebujeme jenom poslední pandu a to je momentálně v tom treetop walkway, pokud se nemýlím. Ta by tam někde měla být, takže já ji tam jdu momentálně najít a no, doufám, že ji tam, nebo aspoň toho cápka, toho zookeepera tam snad najdu, no. Jo, aha, on je celou dobu tady dole. They said you to look for the pandas, yeah? Mahogany's got himself stuck up on that platform. Unfortunately, the wolves have also escaped in this part of the park. And they're real angry because some big panda is climbing their trees. I'll try to wrangle them up while you figure out how to get Mahogany back. Ew. Oh, maybe you could use some scaffolding and build bridges between the platforms. Ew. Okay. Ew, takže ono se to jmenuje, počkat. Scaffolding. Zajímavý teda to, zajímavá věcička. Dobře, takže my si to tady teďko takhle vezmeme a prý máme postavit asi evidentně nějaký mosty mezi tím. Čau Mahogany, nazdár, a on se prý bojí jít dolů prostě jednou, nějak jako no, takže to jako já se mu ani jako nedivím, že se bojí ty kráso. Toto jsem tady teda dávat nechtěl, ale nevadí, takže dáme to teďko tady momentálně takhle. Mahogany, pojď sem. Jak jde rychle, utíká nepe, pojď, pecka, jeda, ono to spadlo, to není moc dobrý, jak to takhle padá, dobrý, tak, Mahogany, pojď za mnou, jak je hnědej nepe, mi se hrozně líbí toho zbarvení, takže nesmím držet shift nad tím, dobře, to jsem nevěděl, už ale momentálně vím, ok, takže nebudem držet shift, no, já jsem zvyklý prostě držet shift na takovýchhlech věcech, když momentálně něco stavíte, takže to bude trošičku problém, ale tak je, nevadí, šup, tady to takhle, jo, chápu, ono to může být jenom jako omezeně prostě jakoby takhle na sobě, to je zajímavý ty kráso, ok, Mahogany, ke mně pojď, to je pecka, já to tu mapu fakt mám hrozně rád, to se mi hrozně líbí, jej, bože, abych se přiznal, mě by teďko zajímalo ty kráso, jak to tady mám všechno postavit, hej,
si postavíme tady takovejhle nějaký mostík další, nebo co to jako bude, hej, pocem tak. Pomalu, šup. A šup. A, tady nemusíme stavit žádný most, ok. Nebo takhle, žádný sloup, spíš takhle, no aha, až teďko můžeme, máme stavit sloup, no to je docela zajímavý, dobře. Tak, ne, šup, já se mám spadnul. Ne, to nechci dávat na to! Bože, sem a ještě tady máme 64, je to v pohodě, tak a sem. Tak, Mahagony, ke mně pojď. Tak, přejdeme až sem a už tady je, on je docela rychlej, ty kráso. Abych se přiznal, to je docela pecka. Pak jak tady máme takhle ty mosty dělat, ty kráso, to je fakt pecka. To se mi hrozně líbí, takováhle mapa. OK, tak zase jdeme zpátky, ale já si jdu asi momentálně dělat pro nějaký další tyhle ty scaffoldingy, protože jmenuje se tak? Scaffolding, aha. Já si jdu pro další, protože mě právě docházejí, takže prostě budeme za chviličku potřebovat a přece jenom nechceme, aby naše pandička tam prostě zůstala, jo. Musíme to nějak vymyslet, boha. Musíme to nějak postavit. Dobrý, mám tu postavený, abych se přiznal, tak to bylo teď to nejhorší, co jsem kdy postavil, protože čušte na to. Jak si jsem se tady v tom trošičku motal, jo, takže to bylo pěkně jako na prd, ale hej, teďko tady budu muset dát komplet celý nový nějaký most, no tak to bude pěkně zajímavý, abych se přiznal. Takže my to musíme dát až tady takhle odsud ze zdola. Můžu to nějak třeba zničit? Mě by to zajímalo, jak to můžeme třeba zničit, to je hrozný. Do peštvech, to prostě tady máte takhle hozený. A tak nevadí, no co se dá hodit, ale šup. Jdem postavit další, no vidíte to, já prostě vždycky takhle hned spadnu, já nevím, prostě to je šílený, ty kráso. Docela dost těžký nastavení takhle, abych se přiznal. Ale tak, to se musíme zvyknout, je to nový blok, víte co, a já na to nejsem ještě momentálně takhle jakože zvyklej, na tenhle ten nový blok, že takhle se jako s ním takhle momentálně jakoby operuje, víte co mám mysli. Tak, tady si uděláme teda další podstavu a... bože. No, víte, kam až to stavím, prostě opět do hlubin. Hele, Mahagony, ale on chodí sám, což je zase super. Já jsem teda nečekal, že on bude chodit takhle sám. Já jsem myslel, že jenom když mu ukážu teda ten... takhle, aha, lidi. To jsem nevěděl, že ono stačí takhle jenom prostě dělat prostě... že to takhle stačí dávat prostě před to. To jsem fakt nevěděl. To je pro mě třeba novinka, jo? Hele, šup, tady to propojíme. A Mahagony... až teď půjde za mnou. Pojď sem! To je pecka, okej. Aha, on nějak kejchnul a jsem si říkal, co to sakra bylo za zvuk. Okej, takže můžeme tu placeovat takhle, což je pecka. To jsem rád, že to takhle je jakoby placeovatelný. Tady uděláme teda další mostík sem. Tak, tady to propojíme. Pecka. Dáme to sem. Aha, no, tak tady jsem to teďko trošičku nedal, ale tak nevadí. Necháme to vystavět, pecka. Aha, super, super, opravdu úžasný. Jo, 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 díky. Bože, dobře, takže já to musím tady propojit takhle. A, máme to, takže měl by být na konci, prosím. Mahagony je tady, pecka, pojď za mnou. Good job. Yes. Scaffolding seems really useful, huh? I'll take Mahagony back to the jungle safari for you. Good luck finding the others. Pecka. Máme to, lidi. Našli jsme momentálně všechny. A máme se momentálně dostat zpátky za tím hlavním zookeeperem. Uvidíme, co a jak nám tam momentálně teďko řekne, ty krásu. Teď jsem dost zvědavej. Search the entire park, but there's still one panda missing. Loaf. Where is Loaf? He must be around here somewhere. Aha. Takže nám momentálně chybí ještě jedna. A to se jmenuje Loaf. Tak ta bude právě tady nahoře na 100% lidi. Jdeme tam, jdeme zachránit poslední pandu. Někde tady na 100% bude, já si vezmu radši Diamond Sword. Aha. Tady máte prostě různý ty. Tady prostě vidíte, jak vypadají různý pandy, ne? Brown, agresivní, co se bojí. Playful, co si ráda hraje, to je tak, že se točí. Lazy, že líná jak svin, ty kráso, že já nevím, sedí nebo co tak. A tady weak panda, sneeze more often to other pandas, jo, prostě že kejchá, no, nic víc. A mě by zajímalo teda, kde je ta poslední panda, ty kráso, tady máme dokonce i nějaký kočky, tady máme teda jako různý věci, jak se kraftějí, což je docela zajímavý, že tady máte prostě různý jakovýhle věci.
Bambus, že může být nalezen v džunglích, ok. To je hodně zajímavý, jako abych se přiznal, jakoby pro ty lidi, kteří třeba vůbec neví nic o té 1.14, tak je to pecka. To je pro mě třeba úplně dělaný, že jo. Ale, teď mi jenom řekněte, kde je poslední pandička, já potřebuji ještě toho Loufa najít. Tamhle nahoře, počkej, Louf je tamhle nahoře, já už ho vidím. Koukejte. Hele. Hele, já ho tam vidím, je tam, hele, nazar! Was he in the jungle safari the whole time? How could this be? Well, já si chtěla jenom hrát. Well, you found all of the escaped pandas. Great job. Máme to, lidi, dohráli jsme to. Máme, prostě ona si ta pandička chtěla jenom hrát, tak si tady prostě takhle lehla k těm postelím a prostě hej, no, hraj si se mnou. Lidi, to je pecka a tady mi to ještě píše, cat tamed, jako tady si ještě můžeme jakoby nějaký kočky ochočit, takže 3 ze 75 jsem ochočil, no. To je ten takový menší jakože bonus, no, ale tak jako to jsem jako nedělal, protože hlavní bylo zachránit pandy, že jo, hele, tady jsem si... Jo, už máme 4 pecka. No lidi, já myslím, že to bude všechno z toho videa. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. A my se uvidíme někdy příště v dalšího videa z Minecraftu. Asi zítra, jako vždycky. A tato mapa se mi fakt líbila. To se mi fakt líbila, musím konkrétně říct, že jo. Ta byla fakt pecková. Dobrý, my se uvidíme příště a za ním se mějte. Čus.